Ahoj, já jsem Oli a v dnešním díle o chemii se budeme věnovat oxidačním číslům. Definice oxidačního čísla je, že je to zdánlivý náboj atomu, pokud přiřadíme v molekule elektrony, vazebné elektrony tomu atomu, který má největší elektronegativitu. No a teďka elektronegativita. To asi už znáte ze střední školy. Pokud si to ukážeme v periodické tabulce, tak elektronegativita se mění směrem od zhruba jako kdyby dolního levého rohu, to znamená okolí Francie, až směrem k fluoru, což je nekov v pravé části horní tabulky. No a teďka. Pravidlo zní tak, že čím vyšší elektronegativitu má daný atom, daný prvek, tak samozřejmě bude raději přitahovat elektrony z té vazby k sobě. No a na základě toho my jsme potom schopni přiřadit alespoň jednoduše řečeno, co bude plus a co bude mínus v té dané sloučenině. Pojďme se tedy kouknout ještě na další pravidla, která můžeme aplikovat přímo pro určení oxidačního čísla. Tak, mám tady nakreslených několik sloučenin, určíme se je všechny a pojďme na to. Železo. Železo je prvek, nemáme tady žádný jiný atom, který by byl prostě, kde bychom mohli srovnávat elektronegativitu. A proto platí pravidlo, že pokud stojí nějaký samostatný kov, nějaký prvek, jednoatomový, tak bude mít vždycky oxidační stav nula. To znamená, bude se vám to samozřejmě hodit k určování oxidačních čísel v redoxních reakcích, ale samozřejmě je to prostě pravidlo, které platí vždy. To samé vlastně platí pro molekuly, které se skládají z jednoho jediného prvku. Tady máme dusík. Molekula dusíku N2 je složená ze dvou dusíků, mezi nimi je tedy trojná vazba, ale pro oxidační číslo je jedno, jaká vazba tam je, tečka. A tím pádem i samotná molekula dusíku má oxidační stav nula. No a tentokrát už narážíme na první molekulu, která má vlastně dva různé prvky a budeme tedy posuzovat, co je více elektronegativnější. Voda je molekula, se kterou se setkáváte a už pravděpodobně znáte i její složení už hrozně dlouho. A automaticky asi víte, že to oxidační číslo už doplníte, aniž byste nad tím přemýšleli. To znamená, píšu to sice arabsky, ale mělo by se to psát samozřejmě římsky, to znamená, napíšu to a opravím to. Jo, není to úplně taková chyba, ale nějaká konvence říká, že musíme a píšeme oxidační čísla římskými číslicemi. Takže minus dvojka tady a u vodíku budeme mít plus jedničku. No a to je automatické. Ale když si na to aplikujeme to pravidlo, tak když se kouknete na tu periodickou tabulku, tak kyslík je v pravé části, je to nekov, a je určitě napravo od vodíku. To znamená, bude určitě záporný, což nám sedí, a kladný bude vodík. No a já jsem si tady nakreslila taky molekulu vody. Přímo takhle nějak vypadá. Je to lomená molekula. No a já teďka vyznačím velmi důležitou část, a to je vlastně, jsou všechny valenční elektrony, které se vyskytují kolem těchto atomů plus těch vazbách. Každá vazba kovalentní vlastně se skládá ze dvou elektronů, které jsou sdílené a poskytované každým tím atomem. No a tady jsou tedy ještě volné elektronové páry, ty patří ke kyslíku, nám tu roli tady moc hrát nebudou tedy k tomu oxidačnímu číslu, ale ať je to správně nakreslené. No a teďka tady je hrozně důležitá věc, že pokud to zvýrazním více, tak původně tyto elektrony, všechny, jsou valenční tomu kyslíku. To znamená, patří tomu kyslíku. A celkově jich máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. To je taky důvod, proč se kyslík vyskytuje v 16. skupině nebo v 6. A skupině. Protože má 6 valenčních elektronů. No a samozřejmě asi i víte, že pokud se koukneme na samotný vodík, tak vodík má jeden jediný elektron, proto ho máme první skupině, čili jako je to první prvek v periodické tabulce. No a teďka, co ale musíme udělat pro to, abychom správně z té struktury určili oxidační číslo. Kyslík má vyšší elektronegativitu, to znamená, musíme přiřadit všechny vazebné elektrony atomu s nejvyšší elektronegativitou, což je kyslík. Takže já to tady naznačím touto šipkou. To znamená, oba dva tyto elektrony, které jeden z nich vždycky patřil tomu kyslíku, jeden vodíku, tak najednou už všechny patří tomu kyslíku. No a tím pádem jenom znázorním tady zelenou,
Teďka patří kyslíku pro to určení, co se týče toho určení oxidačního čísla. Tak teďka mu patří celkově 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elektronů. To zná takzvaný oktet. 8 elektronů. Má tedy 2 elektrony navíc. Patří mu 2 nové elektrony od obou vodíků a proto má oxidační stav minus 2. A to je vlastně to, jak si můžete vždycky pomoci. Může to být na základě znalosti periodické tabulky, anebo si můžete takhle kreslit elektronové vzorce a na základě té elektronegativity přiřadit ty počty elektronů. Bude se vám to potom hodit později, především pro určování oxidačních čísel v organických molekulách. No a tím pádem, když se koukneme dál, ať doděláme všechny příklady, tak máme tady amoniak. Amoniak je taková trošku molekula, která si se tak jako tváří, že vodík je napravo, a my jsme zvyklí většinou psát záporná oxidační čísla vpravo. Proto jenom pozor, a tady to je velmi důležité. Vlastně z historických důvodů se to píše tímto způsobem. Ale stále platí nadřazené pravidlo, že vyšší, nebo prvek s vyšší elektronegativitou bude samozřejmě záporný. A to je určitě dusík. Takže tedy správně napsaná oxidační čísla budou tedy plus 1, minus 3. Takže bacha, tady je tedy konvence porušená v tom zápisu, je to z historických důvodů a vodík má samozřejmě kladné a dusík je záporný. No a tady vpravo máme ještě jednu takovou zajímavou sloučeninu, patří mezi takzvané jontové hydridy. No a co je na ní tak zvláštního, je to, že vodík se tady vyskytuje v záporném oxidačním čísle, tedy v minus jedničce. Ale, jak jsme si řekli, nadřazené pravidlo je to, že prvek s vyšší elektronegativitou bude prostě aniontem. A tedy tady budeme mít minus jedničku u vodíku a plus jedničku u draslíku. To souvisí i s tím, že jsou oba v první A skupině. Takže je to takzvaný hydrid draselný. Záporné číslo, kladné číslo. No a tohleto tedy platilo pro nějaké molekuly, kde máme různé prvky, tedy i různá oxidační čísla. Pokud narazíte někde třeba v jontovém zápisu rovnice na jonty, tak platí takové zvláštní pravidlo navíc oproti těmto elektroneutrálním molekulám, kde vždycky součet těch daných oxidačních čísel musí dávat dohromady nulu. Tak tady naopak součet těchto oxidačních čísel musí dávat vždycky dohromady náboj toho jontu. A když máme 3x minus 2, kdy minus 2 je samozřejmě nejčastější záporný náboj kyslíku, tak 3x minus 2 je minus 6. A aby tady to mělo minus 2, tak síra bude muset mít plus 4. IV, čtverka, římsky. A tím pádem se jedná o takzvaný siřičitanový anion. To je tedy název tohoto iontu. Tak. A teďka máme tady před sebou velmi důležitou sloučeninu. Dala jsem tady první takzvanou organickou sloučeninu, čili uhlovodík. Konkrétně se jedná tedy o butan. No a stejná otázka vás čeká, samozřejmě asi ne úplně všechny z vás, ale občas už se třeba takové otázky vyskytují i v přijímacích zkouškách na medicínu. Tak proto vlastně zahrnují tedy i určení oxidačního čísla v organické molekule. No a teďka, jakým způsobem to určíme? Tady něco, jako pracovat nějak různě třeba s křížovým pravidlem, ono je to jako docela dost složitý. A ve skutečnosti je důležité si uvědomit, že tyhle těch dalších molekulách už budou pravděpodobně různá oxidační čísla u různých atomů. Tedy v případě uhlíku. No a první věc je taková, že sice jsou tu nějaké nepolární vazby, ale teoreticky vždycky uhlík má vyšší elektronegativitu než vodík. To znamená, já si tady naznačím šipky vždycky směrem k tomu elektronegativnímu atomu. Takže vždycky směrem k tomu uhlíku. Tady jsou tři vazby s vodíkem, čili třikrát čipku k uhlíku. Tady jsou dva uhlíky mezi sebou. To je prostě situace, kdy ta elektronegativita, ten její rozdíl je nulový, čili tady nedochází k tomu posunu těch elektronů nikam. To tedy platí pro všechny tady ty vazby. A jenom správně ty šipky napíšu mezi těmi vazbami s vodíkem. Na všude, kde máme ten posun napsaný, to znamená rozdílnou elektronegativitu, tak ty dané vazebné elektrony od toho vodíku vždycky budou patřit tomu příslušnému uhlíku. A tedy, když si to tedy napíšeme, tak tady máme
tento elektron a tento elektron patří navíc tomuto uhlíku, to znamená má náboj minus 3. Správně tedy napsat římsky. A tady máme plus jedničky. Samozřejmě vodík má plus jedničku kvůli elektronegativitě a má jenom jeden jiný elektron, který vlastně daroval. Tady v tomhle případě tedy už máme pouze dva elektrony, které se vlastně budou tedy patřit tomu uhlíku. To znamená, máme navíc dva elektrony. Stejná situace je tady u toho třetího uhlíku, to znamená zase minus 2. A úplně u toho posledního máme 1, 2, 3, to znamená identický jako s tím prvním. To znamená, tady máme náboj minus 3. Samozřejmě u všech vodíků platí, že tady máme oxidační stav plus jedničky. No a teďka vždycky pro kontrolu. I u těchto molekul je dobré si spočítat, jestli je celkový náboj 0. Minus 3, minus 2, minus 2 a minus 3 je dohromady minus 4, minus 6, minus 10. A když máme minus 10 na těch uhlících a máme celkově 10 vodíků navázaných v molekule butanu, tak plus 10 a minus 10 dává dohromady 0. Tím pádem jsme určili správně oxidační čísla toho butanu, u toho butanu. Dva uhlíky krajní mají náboj minus 3 a ty středové mají po minus dvojkách. Tak. Čili takhle se určují i vlastně oxidační čísla u organických molekul a nemusí to být vůbec těžké. Už jenom je ale dobré znát třeba strukturu. No a tady zkuste teďka, jestli jste dobře pochopili určování oxidačních čísel, ať už v anorganických nebo organických molekulách, prostě v chemii, tak zkuste mi do komentářů napsat, jaká oxidační čísla budou mít atomy, především tady v tomhle případě ty uhlíky a tady v tomhle případě ten kyslík, jaká oxidační čísla budou mít tyto molekuly. Pokud teda to musím ještě přiblížit, kdybyste náhodou nevěděli, o co se jedná, toto je etanol, docela oblíbená molekula a tady máme peroxid vodíku. Pokud vás zajímá chemie a chcete ji opravdu rozumět, budu dělat a dělám další videa především pro své studenty, ale může to být i pro vás. Takže pokud chcete, sledujte mě dál, to znamená dole subscribe a budu se těšit v dalším videu.